Plzeňský kraj se letos rozhodl všechny své významné ceny a ocenění udělovat v jeden den a umožnit tak významným osobnostem, aby se potkali a předání medailí si náležitě užili. Ať jsou to ceny za záchranu života, ceny za občanské postoje, nově udílíme cenu za celoživotní přínos Plzeňskému kraji a dokonce i Dvoranu slávy v jeden velký gala večer, který se v tom letošním roce koná v Měšťanské besedě v Plzni. Myslím si, že to je důstojný prostor, je důstojný večer, který doprovodí například zpívající Hana Holišová s naším nejlepším klavíristou Petrem Maláskem. Za záchranu života byli oceněni tři muži. Lukáš Brabec, který zachránil dvě holčičky, pod nimi se propadl led na rybníku. Václav Mareček, ten zase úspěšně resuscitoval muže při anafylaktickém šoku, pobodnutí včelou. A také Matyáš Dyba. Matyáš Dyba, to byl příběh, který byl mediálně velice známý, kdy student vlastně při cestě autobusem, kdy se řidiči udělalo špatně, dokázal ten autobus strhnout tak, aby nedošlo k čelnímu nárazu. No, tak je to pro mě velká čest, že jsem si mohl převzít tu cenu a snažil jsem se zachránit i ostatní samozřejmě, ale tak primárně jako hlavně i sebe, že jo. Činu tohoto mladíka si nevšiml jen Plzeňský kraj. Nedávno dostal řád i od prezidenta Petra Pavla. Mladý muž Matyáš Dyba v prosinci loňského roku zachránil svým jednáním vážným následkům dopravní nehody ve Štáhlavech. Letos poprvé byly Plzeňským krajem udíleny také ceny za celoživotní přínos. Také do této kategorie mohl laureáty navrhnout kdokoliv z nás. Je to cena, kterou jsem se rozhodl udělit lidem, kteří třeba nepřesáhli až tak hranice České republiky, jako jsou ti, kteří vstupali do Dvorany slávy, jako je Martin Straka, Karel Gott, kteří jsou v Dvoraně slávy, ale přesto mají neskutečný význam pro náš kraj a já jsem se rozhodl právě těmto lidem udělit tuto cenu za celoživotní práci. Za přínos byla oceněna sportovkyně a bojovnice za svobodu Hana Moravcová-Valentová. Díky píli, houževnatosti a talentu téměř 10 let úspěšně reprezentovala volejbalový tým Československa. Slavila sportovní úspěchy doma i v zahraničí, například na mistrovství světa v Paříži, v Rio de Janeiro, na mistrovství Evropy v Praze. Také na dvou světových hrách ve Varšavě a v Moskvě. Vybojovala dvě stříbrné a dvě bronzové medaile. Po celou dobu své sportovní kariéry pracovala v dopravních podnicích v Plzni. Na zápasy v zahraničí si brala dovolenou a musela si za sebe zajistit náhradu a ještě ji ze svého zaplatit. Dalšími oceněnými pak byli Bedřich Zákostelecký, známý učitel hry na klarinet, který napsal učebnici používanou dodnes ve všech uměleckých školách, a Josef Brabenec Stachova, také hudební pedagog a sbormistr. Chci zase se poděkovat a mluvit panu Plzeňskému kraji, že si všiml člověka, pan Plzeňánky z dalekého kraje, pro Plzeňány je většinou na konci světa. A že tím jsem radil. Já mám v životě tou obrovskou kliku, že jsem vlastně celý život mohl provozovat povolání, kterému jsem směřoval vlastně už od dětských let. Už tradiční cenou Plzeňského kraje je plaketa s vyobrazením Jana Palacha, udělovaná za statečné občanské postoje a boj proti nesvobodě. Tu letos získala Dagmar Větrovská, která v dobách normalizace pomáhala organizovat křesťanská setkání mladých lidí a po revoluci byla u zrodu Salesiánského centra v Plzni. Laureátem se stal i Jan Jelínek, který v době totality pomáhal vydávat ilegální tiskoviny. Byl u zrodu opozičního časopisu Pevná hráz a po roce 1989 vedl několik redakcí v Plzni. Oceněn byl také Petr Hrabák, který v 80. letech vstoupil do hnutí za občanskou svobodu a pomáhal připravovat třeba připomínky oslav osvobození Plzně, které se komunistickému režimu samozřejmě nelíbily. Vážíme si dnes vůbec svobody a váží si ji mladí lidé, kteří nesvobodu za komunistů nezažili? Ono asi to není chyba, že to nevím. Já si myslím, že největší problém je to, že se vůbec nevyučují ve školách moderní dějiny, že mladí lidi prostě neví, co to byl minulý režim, co je demokracie, protože v podstatě
nikdo jim to ze starších neřekne. Pokud jim to neřeknou rodiče doma nebo blízký přátelé nebo takhle, tak vlastně jako by to mělo být hlavně ze škol daný prostě tohleto. Od roku 2009 je nejvyšším oceněním Plzeňského kraje takzvaná Dvorana slávy, ve které jsou osobnosti z našeho regionu, které nás i celou zemi proslavili po celém světě. Patří sem třeba Karel Gott nebo Martin Straka a nejnověji také lékařka, vědkyně, politička a někdejší hejtmanka Milada Emirová, která udílení tohoto ocenění sama založila. Popravdě řečeno jsem to tehdy založila, protože Karel Gott nebyl náležitě oceněn do té doby a já jsem vzala v úvahu, že se v Plzni narodil a tak vlastně k jeho narozeninám kulatým jsme tu cenu tedy založili, ale nejenom pro něho, taky pan profesor Klimeš z pedagogické fakulty, což byl mimo jiné i můj pacient, tak i ten tedy byl odměněn. A my, protože jsme se to poprvé v historii Plzeňského kraje vlastně pojeli tím způsobem, že udělujeme všechny ceny, tak jsme se rozhodli, že do Dvorany slávy vstoupila docentka Milada Emirová, která byla tou zakladatelkou v roce 2009 Dvorany slávy Plzeňského kraje a myslím si, že do ní právě patří. Také v následujících letech chce Plzeňský kraj předávání svých ocenění spojit do velkého gala večera a důstojně tak poděkovat všem osobnostem. Nominace na jednotlivé kategorie můžeme navrhovat my všichni. Důležitý je pochopitelně vztah navrhovaného k našemu kraji, ať už se tu narodil nebo u nás většinu života působil.